Zemenál, je to Miroslav Kučera, zahajoval první kolo. Časem 105.72 po dvou chybách, takže ten samotný čas nebyl špatný, 95.72. Každopádně by to ve druhém kole chtělo trošku přitlačit na pilu, jak se říká, a nechybovat. Miroslav Kučera, kolo druhé. Ve druhém kole, prostě 98-80, no a v celkovém součtu tedy 204-52. 204-52, aktuálně vedoucí pozice, ale to do arény už vstoupila ta, která vede poměrné pořadí a přijela obhajovat loňské prvenství Monika Pospíšilová, barvák jezdeckého klubu Bohalině. Čas prvního kola 87-37 plus 5 vteřin po jedné chybě, takže 92-37 a skvělá výkonní pozice před druhým kolem, protože nejlepší čas na tím druhém kole po součtu času 204-52. I'm gonna make you mine.
kolem první, takže 98, 76 a celkový součet 190, 1, 13 a tím pádem obhajová loňská prvenství pro Moniku Pospíšilovou. Ceny jsou předány, takže vítězka zavádí ostatní dekorované do čestného kola, které uzavírá dnešní soutěž Dvojspřeží Moni. Jsme v Hradišku Slezském.